Asi a nedědinová, ne? Určitě. Souhlasím. No a pak teda ta si tady stáša, no. To zalije kolou. To není pravda. No, tak tady ty dvě asi, no. Ale Anna to asi první místo. Asi. A nejenom cukroví. Já. To asi všichni, si myslím. To asi každá zná, ne? Já teda nenakupuju dál. Já mám pro koho. Ona není zadaná, takže ne. Tak jsem. Tak asi tady Lucka nezavře pusu, teda musím říct. Lucka a Klárka tady. Správně. Tak to si myslím je víc lidí. To se počítám já, kaparáky já nejím. Taky nejím. Já taky nejím, no. A zolek já taky myslím docela dost. Teda u babičky je předstírám, že jim, ale doma ne, no. Asi tady grande, ne? Grande já doma. Já nemám moc velit dárky. Já nejím moc schopná. Hej, vy jste se dohodli proti mně, ne? Ne, vůbec ne. Proti tvojím hlasům. Já jsem tak taková hodná. A ty nemáš ale komu, tak že bych dávala. Jo, že by dávala. Máme vlastně nějakou starší hráčku Berty, tak ta by už asi mohla. Ta by možná měla už doma nějaký formičky. Ale ty staré. Jo, tak asi Berty, no. No, Berty z Lachy. No, jsou nejstarší, tak ty asi by mohly. My jsou o dost, no, nejstarší. Já myslím, že to je Klárka, ne? Ne, Anečka. Stáša určitě ne. Stáši je to, jestli je to. To já tam zase vidím tu Anetu. Já taky, jako, já taky bych to vydala Anetu. Jak tam po tady užíru. Když se jde jí dole. Tak ty se na mě snad domluvila. Ne, vůbec ne. Aneta Stáša, no. Ne, ne. Já to pám salát. Já vidím i tu ševi, že tam po tajnu chodí. Míra Jíra, náš trenér. I s rodinou, bez. No. Robert, náš vedoucí, jaký teda posílá takové videa. Takové zvláštní videa. To tak to Pavli tam vidím, jak tam sedí. Pavli. A Bára Votík. Bára Votík, si myslím. Tady, když natáčí nějaký video vánoční. A ještě holky Dubcovi možná. Tak tam sedí v něm. Ze sobě.